Ještě jedna věc pro tebe, to je souboj Filip Kaša versus Lukáš Vraštil o zápasu Zlín-Plzeň 1-2. Pískal Dalibor Černý. On pak po zápase šel na kameru, přiznal svoji chybu, že když to viděl, tak měl odpískat faul, ale VAR to nemohl řešit tím, že to bylo před vápnem. Přesně tak, je to chyba rozhodčího, měl nařídit příběh volný kop a udělat žlutou kartu. A VAR to nemůže řešit ani potenciálně, že by mohl zkoumat červenou a pak zjistit, že to na červenou není a umožnit dát žlutou nebo ne? Jako? Tak ona to červená není, ono, protože ten balon nemá ten hráč pod kontrolou. On letí někde nahoře, kdyby ho měl u nohy, tak je to, má ho pod kontrolou, je to červená. Takže jakoby, on by to musel obejít nějak ten protokol, což nikdo nechce. Prostě v pohodě je to chyba rozhodčího, nebo v pohodě to není, to říkám špatně, ale je to chyba rozhodčího, přímý volný kop, žlutá karta. A to, že jde na kameru, přizná se jako chlap před veřejností, bereš to jako důležitý argument, protože pokud ho budeš nějak trestat, tak to zmírníš, prostě ten trest? To jsou ty mladí kluci, který úplně, jako my chceme, aby pískali, aby získávali zkušenosti a my tam úmysl nevidíme, tendenčnost, je to prostě chyba, jako udělá hráč chybu. A my jsme jim na semináři říkali a řekli jsme to i do médií, že chceme po nich, aby se vyjádřili po utkání do televize, jak to viděli a ono to i pomůže, že řekne, jak to vidí a když přizná chybu, tak mu asi hlavu nikdo neutrhne. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.